člen formace Vondrák, Petr Vondrák na třetí místo, Svoze Mosila. Na místě druhém formace Nutrend ACCR Czech Team Václav Janík. No a na místo první opět rekordman týmu Sebastian Petit, pan Petit Sebastian. Big congratulation. Opět tedy to stejné pořadí. Chlapi dostanou ještě jedny ceny a jedny pohárky. Jeden může zůstat jim, druhý třeba jejich týmům. Takže poháry v absolutním pořadí. No a jeden papír je za námi. Paráda. Je. Ready, jo, šampaňské. No, krásná sprška šampaňským. To se nám to pojede domů. Pěkně. V zápachu šampaňským ty overaly, nacpěte si to kluby, chlapy do kombinéz. No ale to, ta radost k úspěchu patří. Takže velká gratulace třem nejúspěšnějším. No a...